Největší republika někdejšího Sovětského svazu se ode dneška oficiálně nazývá Ruská federace nebo Rusko. Rozhodl o tom ruský parlament, který tak nahradil více než 70 let užívaný název Ruská sovětská federativní socialistická republika. Parlament současně ratifikoval dohodu o jaderných zbraních, kterou 21. prosince podepsali zástupci sovětského jaderného klubu Ruska, Ukrajiny, Běloruska a Kazachstánu. Dokument obsahuje závazek nepoužít jaderné zbraně jako první a svěřuje jejich správu ruskému prezidentovi, který případné použití musí projednat s nejvyššími představiteli dalších tří zemí. Závěrečné zasedání sovětského parlamentu začne ve čtvrtek, kdy mají poslanci přijmout deklaraci nejvyššího sovětu SSSR o ukončení existence Sovětského svazu a o vzniku společenství nezávislých států a také usnesení parlamentu věnované právnímu následnictví po Sovětském svazu a jeho orgánech státní moci a správy. Ruskou federaci dnes uznala Itálie a Velká Británie, Spojené státy uznají Ruskou federaci a několik dalších států na území bývalého Sovětského svazu zítra.